ruce, Ondro, ber ty ruce. Podívej. Tak, odchod. Strně pod sebe, Ondro. Tak, jdem, ono. Get ready for lap 11. Ondro, máš ty nohy vedle sebe. Jedna noha dopředu, druhá dozadu, no. Anna Pudlova. Ondro, nech se vytlačovat. Norway. Get ready for lap 12. Anna Pudlova. Get ready for lap 12. Pojď nohama a pojď za něj, Ondro. Pojď za něj. Dělej, tak, to je ono. Dej mu stáhni ty žebra, pracuj. Pojď, jedem. Kladi mu volnost lasky. Dej, a kladivo. Kladivo, nemoutí kladivo, Ondro. Kladivo. Ondro, když to stahuješ, není to, tak jenom kladivo. Lídej ty nohy, jo, půjdem ti po nich furt. Wrestlers Anna Pudlova. Ondro, ruce mu ber. Ruce mu ber. Tak, to je ono. A teď pracuj, stáhni mu ty žebra. Rozmačkáš moje. Kladivo, Ondro, kladivo. Nedělej tohle, dělej kladivo. Kurva, potřebuješ vody. Tak dělej. Hop. Ondro, trošku pojď. Vzdálenější nohu chytáš, jo? Urujídej ty nohy, Ondro. Nic jiného nepotřebuješ. Čekej na jeho. Čas. Ondro, ber mu ruce. Otíku, teda. Kubo. Nenech se vytlačovat, Ondro. Do ždějky. Jo, už. On jim, ale on jim nejel čas, až teď se rozjel. Stáni mu ty žebra. Ondro, kurva, kladivo. A vyhodil ven. A nechává tu nohu. Pěkný. Ondro, furt to samý, jo. Hlídat nohy. Ber mu ruce. Dvěma rukama jednu. Ondro, dvěma rukama jednu ruku. Bal mu ty ruce. Elizabeta Čupilo, Julie Martin, number 12, Bal mu ruce, Ondro, pasovačka, ruce ber. Ze spora ty ruce. Ongoing matches between Alliance cadets, women, and men's team. Strň ho pod sebe, Ondro, strň ho pod sebe a odskoč. Ondro, strň ho pod sebe a odskoč. Pozor na ty nohy, Ondro, Hezká práce a držíš. Drž to, Ondro, drž to. Ruku si ver. Pojď jednou otočíš. Lap number 1, Portugal, Artyom Sumakovs, Kevinas. Artyom Sumakovs, Kevinas, please come to the lap number 1. Hezká práce, technická. Drž ho na těch zádech. A kde ono dotáhnej. Dotáhnej si ho, to je ono, Ondro, pěkná práce. Ale nepustíš ho.